Šeru a Martin Fadona. Třetí rozkladba, dráha 1, Michal Šimek. Dále z Petrice, na dvojice Popave Ondřej Kelbl, Kometa Brno. Na trojice Milan Kašpařík, KPS Ostrava. Na čtyřce Kuba Kočař, Kometa Brno. Na dráze 5 Dominik Lavrečka, KPS Ostrava. Na šestce Štěpán Remeš, Delfín Náchod, na sedmce Matěj Cibulka, Lokomotiva Trutnov a na osmce Jakub Cibulka, plavecký oddíl Prostějov. Honza Šekl poznamenal 58-54. To je překvapující celkem. Já tady mám postupující ženy na 200 metrů polohový závod do finále. Do A finále z prvního místa Martina Elhenická, Lokomotiva Trutnov 22-24. Dále Simona Volvertová, Petra Landová, Lucie Chodníčková, Klára Kučerová, Michal Lokomnová, Anna Kolmánková a Tereza Závadová. Do finále Rostenek postupuje Jana Bukovanová, Tereza Kacmoudová, Marie Strouhalová, Tereza Kučková, Michala Kadlecová, Jelínka Hovorková, Kristýna Branišová a Petra Havelková. Náhradnicemi v kategorii mladších dorostenek jsou Tereza Zimoganová a Petra Krková. V kategorii starších dorostenek Heidi Vicová a Martina Smumalová. Čas je další výsledku 12 hodin 20 minut. Martin Baďová 2.06.09, Borec KPS Ostrava, vítěz této druhého skladby.